Čau lidi, já vás chci přivítat u dalšího videa. Tentokrát to hra s mým hlasem, takže mě poprvé slyšíte. Doufám, že se vám video bude líbit. A jdeme rovnou na hru. Je to tady ten let's play je ze hry Car Mechanic Simulator 2015. Takže dáme přeskočit výuku. Mám úplně nový účet, nemám tady žádnou zakázku, tady to je první vlastně přijmout zakázku. A moc jsem tady tu hru nehrál, takže aspoň vím tak nějaký ovládání. Takže tady to auto. Tady to myslím, že tak to ne. Jočko. Jo, zpětní ne. Dáme ho na levý. Něco tady máme ještě přijmout zakázku. Je to jakoby hodně, že se tady hodně věcí načítá, doufám, že vám to vadit nebude. Jinak minulý video z Hellcase'u, který jsem natočil, tak nemělo jakoby moc velký úspěch, nebo zatím, co jsem koukal, tak se na to nikdo nepodíval. Tak. Celý kolo, kvůli tomu musíme rozebrat, no jo, no. Obě dvě vlastně kola budeme muset rozebrat. Myslíte, že už to půjde? Jo, už to jde. Furt mě někdo volá. Takže odmítnout. To je, že na to nemáme ještě dostatek expu, jakoby zkušeností. Tak. Máme zatím budget $2000, takže to je zatím tak nějaké, jako, nevím, jestli by to vystačilo. Ale asi v té hře očividně, jo. A takhle. Tak. Vlastně tady tím montováním a sundáváním těch věcí vlastně vám dodává jakoby zkušenosti právě a tím je to o dost lepší. Tohle
tohle právě zkoušet, teď to dělat, jako toho rozmontovat třeba i víc, nebo co jsem si aspoň tadyhle všimnul, takže to tak nějak budu zkoušet. Takže co musíme vyměnit? Inventář. Tady. Jsem se to snažil co nejvíc si to zapamatovat. To je myslím ono. Tak. Jo, 2. Montáž. Jo, je to ono. Jakoby celkový smysl tady té hry se mi jakoby hodně zalíbil. Proto jsem ji vlastně koupil. Protože se mi jakoby celkově jako líbí. Doufám, že jakoby celkově naše jakoby společní série, nebo společní, jakoby moje série, že se vám budou líbit. Budu rozjíždět i sérii World of Tanks, plně, abyste viděli, jak od začátku hrát, protože já na to mám nahráno taky pár let, takže jo. Když mě to hrozně moc bavilo, teď už na to moc nejsem, ale zase začnu hrát. Jo, to je všechno, takže tady to dáme dolů. Tak. Očko, jo. Tak. Tady to má už víc věcí, jo. Zadní pružina, to je úkol. Takže to si zvedneme. No pak máme těžší a těžší zakázky postupně. Moc jakoby jsem to nehrál, jenom takže částečně. Hrál jsem i demo, vlastně na Steamu zadarmo. A abych si tuhle hru vyzkoušel. Vyzkoušel jsem si ji. Bavilo mě to, takže jsem vlastně počkej, tak jaká pružina to je? Tady ta, tak už vidím všechny ty 3 věci. Takže tady to dáme dokupy zase. Ach jo, já jsem si to měl nejdřív zkontrolovat. Aspoň víme, co máme dělat.
Pak mi když tak pište tak nějak, jaký hry bych měl točit a to, abych věděl, co chcete vidět ode mě. Možná někdy, že bych si nechal udělat na GTAčko Police Mod, což by mohlo být dobrý. A třeba dobrý jen na to koukání. Jinak v těch Hellcaseích, který mám i ten jeden předtočený, nevím, jestli jsem to teď říkal, nespomínám si, tak tam ještě nemám jakoby, tak tam mě neslyšíte, ale v příštím openingu byste mě už měli slyšet. Uvidím ještě, jak to udělám. Yeah. Jo, pružina. Kolik dílů tady je? To je přední. Zadní. Tak. Třeba raz bych mohl natočit, uvidíme. Uvidíme, o co si budete psát. Budu se pokoušet se kouknout tak nějak na všechny ty komentáře, jestli teda nějaký napíšete. Ale doufám, že mě hned nezajtíte. Aha. To potom prodáme. Tohle. Tak, tohle by mělo být ono. A jestli tady tu hru někdo z vás má, tak mě můžete psát nějaký tipy. Nebo takovéhle věci. Jo, tady.
Proč si myslím, že takhle šlo všechno udělat to, co my jsme dělali zbytečně dlouho. Spodní rameno nápravy. Ne. Taky se mi líbí, jak tady to všechno ručně jakoby smontujete a to. Takže pěkný jakoby smysl téhle hry. Tak. Máme poslední zakázku a pak to asi ukončím. Wow. Počká, to vyfotil? OK. Takže jo. To jsou filtry, takže to dáme. Levý. Tak. To je chladič. Oleják. Tady máme. Jasně, na všechno takhle zvlášť kliknout. Vzduchový filtr, nice. Teď budeme muset najít olejový. Plynový. Cože všechno máme najít? Jo, to je všechno. Tak počkat, já to udělám takhle. Hop. A to jsou... To všechno nakoupím mezi tím.
Teď to má R4. OK. Montáž. Já zkontroluji, jestli jede natáčení. Jede, dobrý. Potom jdeme takhle dál, protože to je hrozně slyšet. No. A je to. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Ne. Nechci si půjčovat. Takže, pokud se vám tady to video líbilo, zanechte like, koment, popřípadě odběr. Já se s váma tady loučím a čus.